Dejte pauzu, protože si musím tu moc z té trubice vymačkat, ty vole. Já jdu taky, vole. Microphone muted. Trubice vymačkaná. Neser mě Bohuslav, ty vole. Jeden náboj, vole. No, čo? Zase Sobotka! Zase Sobotka, zase Sobotka! Čo Sobotka point největší, ne? Ty pičo. Ten má 10, Freddy! A ne, ona tady... Ej, To má na mid. Já si jdu pro buchtu, ty vole. Já zadrhnu, teď nech tempo podložku. Vydrž. Na noze ale. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Já vám ukážu kouzlo, jo? Tyhle kytky jsou červení, jo? A teď? Aha. To nejde. A já mám BHčko, jak co děláš? Můj detektor je hledá. Dáš mi ten... Jo! A teď všichni! přijmeme Demokracie. Tomio Okamura. Babiš. Ta-da!